Dobrý večer, den, poledne, odpoledne, co právě prožíváte, vážení diváci, vítejte u dalšího proti větru. Dnes je mým hostem Nestor českého sci-fi, řekněme, průkopník internetový žurnalistiky. V skoro... Já jsem všeho možně no, no. průkopník asi pěti nebo Fotograf věc. nebo průkopník digitální fotograf, nebo to digitální fotografie tady. Ondřej Nev, těší mě, vítám vás tady. A, tak je to signatář naší petice, se kterým jsme se nedávno o tom trochu pohádali, <laughs> jestli, jestli jako směřujeme správný směrem nebo ne, takže na to asi přijde taky řeč. A, a to je vlastně i důvod, proč jsme možná tady. Ale já vlastně bych to chtěl dneska pojmout tak jako ze široka. Prostě já musím říct, že jste člověk, který mě hodně ovlivnil. vy jste napsal knížku Všechno jinak, kterou já jsem, což je vlastně taková encyklopedie mezinárodní sci-fi. A já jsem vlastně jel stránku po stránce a všechno, o čem jste tam psal, jsem čet. <laughs> to mi by bylo asi jako 15, 14. To jsem čet jako knížky, které byly v té době podle mě hodně jako nad moje tehdejší jako znalosti, protože já nevím, obchodníci se zbraněmi, to jsem četl a vůbec jsem vlastně nevěděl, o co go, protože mě političně... S Ne, to jako něco, obchodníci se zbraněmi, myslím, ne. ne? No a bylo to jako politika, to byla to si pamatuju, ale a vyšlo to tady za komunistů. Moje maminka je knihovník, no, byla knihovnice, takže jako já jsem většině těch knížek, co tady šli sehnat, jsem měl přístup. To byly ty obchodníci s vesmírem, ono se to plete. A... Takže to je věc, která mě strašně ovlivnila. No to je pak, skvělá kniha. To pak... je jako jedna z takových opravdu velmi dobrých věcí. Ne, nemyslím ta kniha, myslím ta vaše kniha. Aha, <laughs> to je taky dobrá věc. <laughs> <laughs> to je taky skvělá. Uh, pak samozřejmě mě ovlivnil komiks, kdy, kdy, kdy jste vlastně udělal uh, scénář k uh, Arnalovi pro Sautka. Což pravda. byl komiks, který prostě mě ovlivnil úplně nejvíc ze všeho. Já jsem taky kreslil komiksy, teda jen tak mofrem. Uh, a... A ten, ten jsem si ručně celý vykoloroval. To tady vyšlo někdy před 89, podle mě hnedka po No to myslím, dřív, to vyšlo... Ještě takové... před revoluci. No jo, no, to vyšlo dřív, dřív no, hrubě před revoluci. to Já vám pak povím, jak to s někou, jak komiksem bylo. No to povídejte, to můžeme klidně začít. No ne, dovolen. no tak to bylo, já vám řeknu přesně, protože já jsem v 84. roce se nechal najmout jako poskok k sálovému počítači Akademie věd, a dával jsem tam dohromady materiál, ke knížce pak vyšla Pole šťastných náhod, se to jmenuje. Jo? A která vycházela z takové ideje, jak je parita, že je hmota, antihmota, to, že, že když jsou šťastné náhody, tak jsou taky nešťastné náhody a že by mohl být generátor, který způsobí že prostě se nahrnou šťastné náhody, ale tím pádem vznikne někde pole nešťastných náhod. Jo? a to jsem si právě takhle jako vymyslel, že to bude okolo toho počítače, ten počítač, že to jako vygeneruje, jak to pole těch šťastných náhod, tak pole nešťastných náhod. A, a, to pole nešťastných náhod bude potom zaměřený na hrdinu toho románu a ten počítač ho bude chtít zabít. A já jsem se tam nechal najmout, aby by, abych zjistil, jak je možné někoho zabít pomocí počítače. Sálovýho. A, sálovýho. a já, já jsem tam opravdu šest papířky. neděl, šest neděl tam řadil ty děrné štítky a chodil s těma páskama a tohleto. A furt jsem přemýšlel, kde se kdo může zranit, zabít, otrávit, oběsit. <laughs> jo? A říkal jsem si, tam byli takový slušní lidi samý, a kdyby to věděli, že já na něj koukám a říkám, mohl by mě zabít? A co by se, co by se muselo stát, aby vzal nůž a mi hlavu? Jo, takhle jsem se bavil. No a nic, akrát se a dobře, abych se dostal k tomu Arnalovi. Já jsem tam takhle jako byl u toho počítače a volal mě Pavel Nosek, což byl tenkrát, to byl člověk, který byl, jak se to jmenuje, pokladník pleologické společnosti. To by mu to vydávali, no. Ano. A on vydával e, takový jakoby zborník, on měl nějaký se, jako věstník nebo něco a jako, jako vždycky takový jako bonus e, a vydával tam Káje Sautka, všelijaký komiksy, které vycházely dřív za komunistů v Mladém světě a tak dále. A, a on mě volal, tenkrát jsme se ještě vykali a, a říkal, hejte se, nechtěl byste si napsat scénář Kájovi Sehoutkovi. Já povím, no to by byla hrozná čest pro mě a to bych byl nadšený. a jako a, a co by to mělo být a on říká, hele to, to je úplně jedno. Tam je jediná podmínka, protože jsme speleologická společnost, tak to se musí odehrávat v jeskyni anebo aspoň ve sklepě, ale jinak je to úplně jedno a tak jako dobře, tak jsem mu to slíbil, že si to nechám projít hlavou a tak jsem zase chodil s těma páskama, s těma děrnýma štítkama a, a pak se dostal ten nápad a volám mu a říkám, pane Nosek, a myslíte, že žaludek draka je dostatečně speleologický jako námět? A na druhém konci jako toho drátu bylo ticho? A on řekl, no to je typický z námět. A takhle vznikl Arna. My, já myslím, že to přitáh kamarád do školy a do zák na základku teda vlastně, protože to byl jako na střední jsme spolu nechodili. A já jsem to někde sehnal taky, já netuším teda kde. A pak jsme to normálně v oba dva jsme si to jako kolorovali a soutěžili jsme v tom, kdo to bude mi hezčí. Jo, takže jo, jako, a vlastně ten. No dneska už si to nepamatuju vlastně pořádně ani o čem to bylo. Já to, a na, mám to doma furt. Teda. Tuhle jsem to někde tam. Mám to bohužel, nemohl jsem to sem přinést. Ale. Takže jako, to byl jako fakt top. A já jsem jako Saudka pak napodoboval. že to, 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 Skoro všichni ho napodobovali. A. a, a Vlastně, jednou jsem se s ním tady potkal na Bemíkovi. Pamatuješ, Bemíka? Pamatuješ, no, je, je. soutěž. Tak já jsem byl asi devátej nebo desátej nebo 15, tak to. Byla tam maminka a Saudek, která tam, maminka tam nalákala Saudka, ať mi jde poradit a on teda se zajímal o tu moji maminku a ne o ty moje komiksy. No jo, už se představit. Já jsem se teda zajímal o jeho manželku, protože ta byla taky jako výjimečná. Ona je úžasná dodnes, to je a tak Ale jaký byl Kaja Saudek, teda můj nejoblíbenější výtvarník všech dob asi? Kaja Saudek byl samozřejmě úžasný. Já, jako to je jedna z nejsmutnějších věcí, s kterými jsem se vůbec v životě setkal, to, co se mu přehodilo. Že jo? Protože on se to málo ví, jak to vlastně bylo. Jako, jak, jak, jak upadl z toho komatu? No, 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 no. no. On, on vdechnul syrový maso. Jo, on v lednici prostě. E, si vzal jako sousto, zřejmě nevěděl, že to je syrový. A večer v noci, že jo, nebo, tak, nebo takový to, ten bílej sex, že jo, vyžírání ledničky po desáté hodině. Jo? A, a, a aspoň tak si to vysvětlo, Prostě vdech to a rodina byla v Patře, koukali na televizi. A pak sakra, kde ten Kája je? A ne, nebylo jim to divný, protože on odcházel a maloval a tak. No a tak tam přišli a on tam byl bezvědomý, že jo? No a byl půl hodiny bez kyslíku a to prostě, no to prostě, to je, to je šílený, jo? No, Mně se udusil s teda Pomorančem, teda podobným stylem. A on měl teda nějakou Psychofrenii nebo něco, tak jako to bylo tím, ale ale že jako vlastně taky, jako se no vlastně... jo, tak to je no. to pole nešťastných náhod, že jo, že prostě takovouhle blbostí člověk může... Ale mě mrzí, no mě, ale na něm je vlastně smutný to, že to byl fakt jako extrémně naprosto brutálně megatalentovaný člověk. Hejte, to je... Ten, kdyby byl je, v Americe, tak to je prostě já hvězda tvrdím, prvnící, no. Já už tenkrát jsem tvrdil, že mě jaksi dopředu sere až bude takzvaně objeven, jo? protože on byl naprosto geniální. Jo? A já jsem to pochopil až po mnoha letech, protože já jsem nikdy neviděl Muriel. Že oni mu ji ukradli, že oni mu ji nejdřív jako nevydali a někdo ukradl ty originály. Jo? Takže já prostě tu Muriel neviděl. Jo? A až když potom po letech se objevila a te, teď jsem koukal, co to je za úžasný dílo. A když si vymete, že s tím Macorkem, což byl taky geniální člověk, to měli vymyšlený, co já asi na 12 dílů dopředu. A to bylo v době, kdy světový komiks byl na úplně jiný úrovni. Jo? výtvarně. Jo, to bylo skutečně na úrovni jednak, já nevím, Disneyovek a Pepek Námořník, že jo, to bylo jako pro děti, jo, ale pak takový ty, takový ty eh, supermani a to, to prostě, jako dobrý, jako máme to rádi, ale výtvarně to nebylo nic, to až, až... Eh, Známe, Francii, že některý, jako byly takový pozor, ty mebius, no. Ale to, on byl dřív, než přišly ty Enky, Bilalové a, a Mébiové a tyhle. A už se ty. ještě Bokajovi.. Vlastně... No, samozřejmě, to si, to, si, to si srovnejte. Dneska každý ví, že průlom byla Barbara. Jo. A jako, prostě jste viděl film, že jo, s komunistickou zrádkyní Jane Fondovou, kterou nenávidím. A Prostě, no ne, to je neuvěřitelné. No jako, no jo. <laughs> jo, prostě to je naprosto zrůda, že jo. jo bych prostě se v nechala natáčet u protiletadlového kulometu za války proti vlastní zemi, že jo. To prostě je absolutně, to je jako kdyby dneska, no to je darmo mluvit. No ale Barbarella jako ten sešit, nebo to, to, to to je v podstatě výtvarně trapná záležitost, si schválně vygooglete. Jo, to je na úrovni takových těch... těch... Jak to vlastně, ten film je podle komiksu? Ano. A je to nějak krátce po tom komiksu? No já myslím, že nemoc krátce. Jenom aby diváci pochopili Barbara, ale takový švihlej film s Jean Fondovou, která tam jako lítá polonohá v raketě, je to taková fantasmagorie uchylná natočil to její manžel a ona teďka říká, že byla sexuálně zneužitá vlastním manželem, protože jí slíbil, že bude mít zakrytý prdavky víc, než je měla, nebo jo. A to jsem teďka četl minulý týden. Jo, jo to, to to nějaký a, a, trabnosti. Ne, ono samozřejmě to bylo v takové té době té sexuální revoluce, že jo, kdy, kdy se zkracovaly sukně a holky odhazovaly pod prsenky a takový. A ta Barbarella byla jako, jakoby superhrdinka, která která složila s, s každým, kdo přišel, roboti no, a, no. a, a všechno možné. Samozřejmě bylo že to vlice v To že to hrála vlastně feministka velká, že jo, takovouhle No, takovou jo, vlastně, roli. no a, jo, čili, ale, ale na tu dobu jako, jako to pojetí bylo samozřejmě jako šokující, že jo, a, a, a že to bylo v té Francii, to by v té době v Americe vůbec nebylo možné, to by vůbec nebylo možné. No nic, a krátce a dobře, ten Kaja, v té době jako vlastně uh, už vytvářel uh, tu Muriel. Jo. Muriel je teda šedesátky, opravdu? No, šedesátek letek, protože to, to mělo vít. Kolik mu do ten obsu, se narodil Kája? Jako 50 třeba ročník? Prosím? On bude podobný ročník, jak, jak jste, vy třeba? On je 10 let uh, starší, čili on se narodil v jo, pětlet... Bylo, 86, teda by, by, bylo by mu 87 let. On je skoro přesně o 10 let starší než já. No, čili, čili prostě, e, e, bejvalo by to vyšlo, že, že do toho vlítli Rusáci, e, začala normalizace, všecko bylo zničené, že ho jemu ukradli, e, ukradli prostě ty originály někde v tiskárně. A já jsem pochopil, že to je jako prostě, kdyby. Michelangelovi najednou vybílili vápnem Sixtinskou kapli, kopli by ho do prdele, tu kapli by zbourali a pak by lidi chodili a říkali, ale ten Michelangelo, proč on je takový divný a proč tak chlastá a proč s ním není nic? Jo? A to je podle mě prostě ta vražda, ty Muriel, je podle mě klíč k tragedii genia českého výtvarného umění, který se jmenuje Karel Potažmo Kája Saudek. Teďka už je objevený, že jo? Teďka už no ne, no, dneska už každý a scháněj to a v aukcích se a kde si, ale hlejte, v roce, v roce to bylo Určitě 87, to už bylo za takzvaný perestrojky, že kdy si lámali ty ledy a takový, tak bolševik tenkrát jako, že udělá takový jako gesto a ve fučikárně, čili prostě v tom prostoru toho, jak se jmenuje, výstavní paláce, no. to na dvě etapy vždycky někdo podpálí. <laughs> už začali stavět. No, já tam teďka byl, byl to... 11 let no, jenom to trvalo. No jasně. A, a, takže, že jako každý výtvarník tam může e, vystavovat svoje věci. No, a, a že může přijít dva kousky. Každý, bez ohledu, jestli je v nějakým registrovaný, je v komunista, nekom, prostě každý. No, tam byly mraky věcí. A tam já, Tak jsem se tam sama sebou šel podívat a jediný, který tam mě zaujal, byl Ridgestein. To si pamatuju. Jako, jako z toho pla z záplavy těch e, nudných věcí tam byl najednou ten Ridgestein jako obrovský objev. A Kaja Saudek. A jinak to byla... A to byl který rok teda? To byl takový 87. rok, protože oni potom to udužili a v 88. už to nebylo. Myslím si, že to bylo 87. Protože pak to zakázali a pak už přišly události, že jo, a, a padnul režim a zaplať pán Bůh za to. No, ale, ale ten Kája, ten Kája zůstal zatrpklej a, a prosím vás, on místo, aby prostě se rozletěl, jo. Tak on zůstal zatrpklej a, a, prostě začal chlastat jako takový, ty, on, si kupoval to krabicový víno hnusný a tohleto. A teďka vždycky přišli od kolotočů, aby jim namaloval plakát na kolotoč a dali mu tři stovky dlaňovku a on si šel koupit do koloniálu ten krabčák a takhle prostě žil. Jo, vůbec mi nebyla řeč, já mu říkal, Kájo, malujte. Jo. A protože on, on měl z 60. let nádherný jako věci. Já jsem si od něj koupil teďka právě, že úplně ráno, je to ani nejpadá že od něj, že to je tuží jako nějaký akvarel a, a stripterka. No ale ale tak je to prostě, že tyhle... když jsem to viděl, říkám, to je super a je to taková ta jeho kozatá bába typická, ale vlastně to nevypadá jako od Saudka. Není tam ta šrafura, je to, je to, je jako barevný plochy to je a tohle. Možný, že to je a nějaký hodně rané. No, no, a, a teda ani jsem ženě nemohl říct, kolik to stálo. Za, takovýhle takový obrazek. No, no, to by mohl být hodně raný, tak to by bylo velice vzácné. A kamarád teďka prodával, právě že vyvolávačka byla prostě já 20 tisíc a vylezlo to úplně neskutečně. A kamarád, co má galerii, tak teďka měl dva jeho velký jako plagáty, ale fakt to bylo jako A1, nebo něco. Jo. A bylo to podle mě něco jako Lipstulian, nebo něco takového. A byly dva, a bylo to asi to byla nějaká kulisa, jde do televize, nebo něco takového, a za to chtěl jsem milion. No jo, no ne, to, no to to tak prostě to je, jako, to, je že... hejte, to je přesně to, co já jsem celou tu dobu říkal, že prostě přijde a v objevě, takzvaně v objevy Kaju Soutka. Já mám od něho doma dvě věci, objevil jsem si jednu jsem teda dostal od něho k šedesátinám a jednou jsem si koupil na, na výstavě. On mě nadával, že jsem mu měl říct, že by mi to bylo dál. Mě to bylo blbý si říkat, že jo, protože byli jiný, který si říkali. No a to je obraz zcela netypický. Jmenuje se Švagr Bagr. A, je to takhle malinký šedivý obrázek. A v tom je, ale to, to pochopit, pochopí člověk, který v tom komunismu žil, jo. To je symbol celého toho režimu. To je bagr, co se rejpe v v řece. Nikdo tam, taká splila rudá vlajka, Jo, nápis Brigáda socialistické práce <laughs> splnili jsme na 115%. Taková židle, prázdný půl piva. Jo, prostě absolutní, jako ta, ta deka taková. Ta, jo. No. Tak pro mě to je teda, já, dnesky, já to, to mi na chodbě v patře a, já vždycky na to koukám, tak to, v tomhle tom jsme tady jako žili, no, tak to je, Holka já se no, tak. Tam jako fakt máte pravdu v tom, že strašná škoda, že potom v roce 89, že jako se spousta těch věcí nenastartovala. A já vím, že mě bylo tenkrát, že jo, v 89 mě bylo 15, 16, ale už tenkrát mě strašně sralo, s proměnutím, že všechno bylo strašně přízemní a bylo strašně málo lidí, kteří byli jako dobrý a když byli dobrý, tak byli strašně jako ma malí, jako to no, přízemní, prostě uh, neměli vůbec žádnou ambici prosadit se v cizině a všichni měli takovou teorii tam na nás stejně nikdo čeká. Češi se stejně neprosadějí. Blá, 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 že? to strašně sralo a já jsem se prosadil, protože mi to, jako jsem říkal, proč? Jako, jak, na nám nikdo čeká? České kapely byly takové, že si tady prostě hráli pro ty Čechy a vůbec neměli ambici jako udělat něco anglicky. A když to udělali, tak to stálo za hovno a pak to sváděli na to, že tam na ní nikdo nečeká. A fakt mě vadilo, že zrovna Saudek, který byl úplně turbo dobrý, ale zase ono v těch 55, to není žádná prdel, někam přijít a říct, dobrý den, já jsem tady, nechtěl byste mi dát malou supermana, jo, jako, ale na druhou stranu často bylo vidět, že, za mnou, kdyby někdo přišel z Rumunska teďka, nebo já nevím, odkudkoliv, a byl super, já mu utrhnu ruce, jo, protože těch dobrých lidí je málo, takže mně přijde, že ta malost česká je vlastně trošku škoda, že byla tak A to bylo deva, devadesátky, až do toho roku 2000 tady všichni měli takový pesimistický kidy, takovým strašně jako... Se, Nikdo tady neměl vůbec jako vlastně já motivaci to, něco já, co já ukazovat. Vám, to, já vám rozumím, ale rozumíte, když žijete v blátě a vylezete na břeh, tak to to na vás furt je, jo. A vemte si první republiku. Ty lidi, kteří jsou dodnes pilíř české kultury, to byli lidi, kteří se narodili v okolo roku 1900. A taky nebyly ne, ne žádné jako jedničky v tom rakousko prostředí. Jo, se prosadili až Prostě ty byli zvyklí dechat ten nový vzduch, v něm se cítili volně a, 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 a vlítli do toho světa a, a, prostě tam jako prostě fungovali. Jo? A takže prostě já někoho nevomlouvám, prostě tak, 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 to je, jo? takže já jsem strašně rád, že samozřejmě dneska jsou lidi, kteří fungují na evropský a světové úrovni, ale od té naší generace to jako asi těžko se dalo očekávat. No. Já to, to vlastně krásný příklad mám z dneška, jo, ze včerejška. Koupil jsem dceři čtyř lístek. A já si jako pamatuju, že za těch komunistů, anebo i po komunistech, v tom čtyřlístku byl prostě ten Němeček, to byl ten čtyřlístek, on to je taky dost odflákli, jak to má na Manila, má to jako výrazný styl, že vlastně to je v pohodě. Ale ty ostatní věci tam byly strašné sračky. Kromě možná Oldy a Poldy po nebo něco takového, tak to většina těch jiných komiksů byla úplně marných. Ale i po té revoluci, že vlastně tam malovali strašný jako diletanti, strašné sračky. A dneska najednou jsem to otevřel, to je nějaký dvojčíslo letní nebo něco, a tam vlastně ve třeba těch komiksů, já nevím, pět, Jeden už není od Němec, je to čtyřistek, jeden dokonce a není od Němečka, že už má nějakého nástupce. On to teda podle mě už to za něj malovali jiný lidi už jako dlouho, ale, ale, nebo občas. Ale, ale je tam třeba pět jiných komiksů pro děti a jsou jako řemeslně, jsou úplně suproví. ale prostě při tom do toho roku 2000 tady nikdo nedokázal řemeslně dobře udělat komiks, kromě jako asi dvou lidí. Což je prostě fascinující, že Najednou dneska se ty lidi konečně jako nadechli a jsou tady lidi, kteří dokážou něco zase dělat a nemají takovou tu kouli na noze z toho, že prostě já nevím co. Ne nevím, jak se to prostě, proč no, to do téhle doby on, komiks, já, já jsem to samozřejmě sledoval, ten vývoj právě kvůli tomu, že, že e, jsem byl přítelka je Soutka. Tady samozřejmě byl jeden, nebo je, že jo, protože to je náš současník, absolutně ultratalent, který byl v jistém smyslu lepší než Saudek. A to byl Miro Schenberg. Ten ilustroval, Ten ilustroval pána, pána, Modrého meče. A já jsem se s ním sešel právě u Saudka, protože on byl Kajův fanda. A to byla klasika, že jo? Já tam, já tam přijdu a Kája zrovna dělal pro chuchelské závodiště dělal plagát. Zase mu dali konáci třistovky na ruku a on jim namaloval koně a že fuchli a tohle a oni si to odnesli dali mu ty třistovky a tak. A byl mu přítomen tenhle ten Schoenberg. A a říká, no kájo, no vidíte to. To je hod mistr. Takovýho koně on maluje. To já vůbec na koně si nemůžu pomyslet. No vůbec, no helejte, já a kůň, no. A vzal, vzal tušku <laughs> a namaloval koně ve výskoku, jak se vohlíží, jo. Dokonale zvolil a vypálil to tam naprosto brutálně. A říká, no takovouhle sračku, no to já to prostě nesvedu. A, a já tam seděl a říkám, no teda opravdu. U vás jsem zjistil, že vlastně váš otec, je slavný spisovatel, Vladimír Nev, uh, vaše matka byla taky spisovatelka, herečka, uh, Ovlivnilo vás to nějak, myslíte? Nebo jakože že dával vám tatínek nějaký rady jako do psaní? Nebo je důvod, proč píšete, že on psal taky? Nebo... Prosím vás, samozřejmě, že mě to nemohlo neovlivnit, pochopitelně. Že jo? Tak já byl jejich jediný dítě. Mý mámě bylo 240 když mě porodila jako svý jediný dítě. Že jo? počat jsem byl ještě teda za války a, a srandovní byla, že oni se narychlo brali v prosinci 44. roku, aby, aby to nebylo blbý, jako, že jsem nemanželský dítě, protože já, já ještě mám, mám rodný nebo křesní list z protektorátu Böhmen Meren, a tam je lože manželské napsáno, jo. <laughs> No nic, a se dobře, jsem samozřejmě vyrůstal jako ve velice těžce intelektuálním pr prostředí a takže to se nemohlo ne nepromítnout, ale že by mě táta k něčemu ved, nebo nějak jako mě radil. Nebo... To nebylo, že by vám jako tatínek jako po Já třeba jako svým dcerám jednou za čas, není to příliš často, ale vymýšlím pohádky. Vím, že moje máma mě vymýšlela pohádky o řidičovi kamionu, který někam jezdí a docela mě to bavilo, do si pamatuju. Tak jak se jmenoval? A no, tak já jim vymýšlím něco takového Macháše, bez toho jsem si vymyslel vlastního, co lítá někde vzduchu lodí. A, jednou jsem je třeba jako tak jako motivoval, tak jsem docela malý, že jako, no takhle malý, už najednou ty jedný je devět a už kouká na, stav, na hvězdní války, že jo. A strašně to baví. A člověk najednou zjistí, že prosral takovou tu část těch úplně naivních věcí. Jo. Že to je možná škoda. Jako, ale každopádně třeba jsem se s ní jako vymýšlel taky nějaký díl toho, co vymýšlíme. A vysvětloval jsem jí jako pravidla, jak to by to mělo být, ten příběh. Aby jako to dokázalo to, tak jsme i jeli autem dvě hodiny a vymysleli jsme jako nahráváme si to na mobil, abych to měl znamenaný a vlastně e, vymyslela docela dobrou věc a vysvětlila jsem jim pravidla budování jako příběhu, co by tam mělo být, aby to byla zábava. Tak nenásilně jsem se snažil. No jo, no, za, tak to, to. Váš to, něco jako zkoušel to, nebo ne? ne? Ne, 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 ne. A četl jste od třího otce jako knížky jako nebo? nebo, nebo jo, ne, no, jo, tak to určitě, já ne, já jsem hodně nic sečet. A teď, když jsem se vlastně koukal, tak se hodně něco musím přečíst, protože on napsal o přemyslovcí. Hlite se, a, a, strašně jako, jako že to je jeho, jeho naprosto unikátní kniha, kterou bych vám velmi doporučoval, která je v podstatě zahrabaná někam po x ten, jmenuje se to Trampoty pana Humbla. A je to o, o člověku, který projde první republikou, druhou republikou, protektorátem, komunistickým vnutím a stane se progresistou, takovým tím polepšeným komunistou. Jo. A on to napsal na, na konci. Na, vlastně na, jako v polovině 60. let zbudil tím obrovskou nenávist. Protože všichni ty pozdější hrdinové národa, to byly všechno bolševici. Ne. Ale v těch nejhnusnějších dobách. A jeho prostě, on je všecky popatoval. Rozumíte? Jemu Jan Drda, a Václav Řezáč byli svědkové na, na svatbě. To byli to velmi úctyhodní prvorepublikoví literáti, kteří strávili válku ve vinárně a posloucháním BBC. Že jo? V někdy tak okolo 10. května 40 zjistili, že jsou komunisté naskočili do té tramvaje, jo, pak najednou se neznali, pak ho začali zadupávat do země, jo, to, to to vlastně, to je neuvěřitelný. Ne, to bylo... Ne, ne, počkejte, já mám já, strašně to, rád drdu a vím, že to byl strašný zmrt. Prosím vás, drda byl genius. No a to právě mě, jestli jo. teda máte s ním nějaký osobní zkušenost, nebo jako... No, no to, tak asi já jsem ho dobře znal. to je neuvěřitelný. Jo, já straš... zbožňuju hrátky s čertem, ale zbožňuji. Ale mě má barikáda, je podle mě boží film, ale jo, ne, vím, ne. že on byl strašně kovaný bolšan. Uh, byl tady seriál bohema, byl seriál v televizi, o, o, vlastně o Prvorepublikovém filmu, jo? a tam byl, tady tenhle moment, tam byl úplně nádherně zachycený. A já nevím, jestli tam byl ten trda právě, a já myslím, že jo, uh, nějak s tím mám zafixovanýho. Uh, když ten Havel, tomu patřili ty, že jo, ten Barandov, tak on vlastně celou, celou tu váku, vlastně spoustu těch borců kryl. No je, je. komouše obzvlášť, jo. A no, oni si ním seděli někde prostě na, na, u, u, u vína. No, no a tak jim říkali, hele, vašku řekněme, jo, a ne, nebyl Václav. A my ti to stejně po válce znárodníme. <laughs> a on jako, <laughs> jo. A pak mu to znárodnili a on byl prdeli. A teď jako. Mě na tom úplně mě dostalo to, že vlastně to dneska se děje taky. Že? Dneska taky člověk má kamarády, který vlastně se s ním politicky neschodnou. A jsme jako vlastně kamarádi oni ha, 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 ha. ale kdyby jako Ale kdyby měli tu moc, tak jako by to asi no taky určitě, bylo špatný. Že? No určitě, protože a... oni mají tu pravdu a, jo? a oni, oni vás znárodněj ne protože vám chtějí ublížit, ale protože tím chtějí zachránit svět. Prostě to jsou zachránci světa. No. Jo. A ten fanatismus se přišel jako fascinující. A mně jako vlastně přišlo fa fascinující s ním jako bavěj, využívají jeho jako vlastně štědrosti, uh, ale jako už dopředu to mají vymyšlený, co mu udělají, a pak to fakt jako nebylo to takový. A tomu přece nemůžeme udělat. No tak mu to neuděláme, ne, udělali mu to. Ne, jako udělali, to, co, to, co si prostě hele, deset ne, let předtím řekli mu, že nakonec udělá. Tohle, tohle mi táta taky vyprávěl. A ta knížka vlastně popisuje tohleto? Teda, jak no, se ne, král... to asi schválně přečtěte. Teda jako, ona teda, teda úžasně popisuje tu druhou republiku a, a, a ten protektorát a takový. To je skutečně unikátní svědectví, protože v té české literatuře podobných knih je strašně málo, pokud já si teda žádnou nespomínám. Jo, jako samozřejmě o koncentrákách a takový, to je něco jiného, jo. Ale jak byl, jak probíhal normální život normálních lidí jako prostě za toho protektorátu a za ty druhé republiky, to není. Ale tohle to, co jste vyprávěl o tom Havlovi, to mě táta vyprávěl něco podobného, on byl, on byl na sklunku války totálně nasazený, jak všichni prostě museli jít do fabriky. Vaš otec. Můj otec. No. Jo, tak musel do fabriky a to byla nějaká továrna, on říkal, že se jmenovala mechanotechna, já nevím, prej mechanotechna. A mělo to být tady někde ve Vysočanech taky. A byla to teda továrna na nějakou jemnou mechaniku, která patřila nějakému člověku a on vyhradil takovou nějakou halu, jako tady jsme v hale, a tam přes pracák natáh půlku národního divadla a, a prostě samý kumštíře. Protože měl rád kumštíře, tak on je tam ulil. A kdo teda? Uh, Ten majitel té uh, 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 fabriky. Jo, on měl nějakého člověka no. na pracáku a řekl: Hele, až tam přijde, já nevím, spisovatel nebo malíř, nebo tak, tak ho ke mně. Takže on tam měl plejádu malířů, například muziku. On právě tato, tam byl muzika s ním, malíř muzika. A, a chodili si tam s nima povídat, a většina z nich byli komunisti. A taky mu vykládali, jako z znárodně po té válce. A to mě utkalo v paměti to vyprávění oce, že oni řekl, hlejte se dobře, tak koukejte, já vydělávám, mám příjem tolik a tolik. Mám 2000 zaměstnanců. Já když zruším ten příjem, a rozdělím ho mezi ty 2000 zaměstnanců, tak každý se mi přidáno 100 korun. A to nebyl pro mě žádný argument. Vůbec. No. Ale jako je fascinující, že vlastně... A já to vlastně nechápu, jako nechápu do dneška, že... A, často se jako říká, že jo, Praha volí jako vzdělaní, inteligentní, vys vysokopříjmová skupina. Praha volí lépe než ten nezdělaný primitivní venkov, že jo? Ale vlastně se člověk podívá, Praha má úplně příšerný magistrát už posledních jako 30 let. To je to úplně strašný. Je to zbláta do v zásadě. To, jako je to čím dál tím horší. Ta no, tendence teď je to, je to vrcholí. a, že? a, a prostě takže to jako pro mě to je spíš dojem toho, že čím, čím vzdělanější a bohatší člověk, tím blběj volí, jako když bych to poslal podle Prahy. A tohle to je něco podobného, že ty lidi byli chy, jako zase chytý. Drda byl genius. Já vlastně to nechápu, já čtu, tu, tam člověk to, to jako kouká, geniálně vystihnul lidi, rozuměl to lidem pořád, a byl to takový debil. To je pořád ta touha po racionálním řízení společnosti. A oni věřili... Že ta společnost, když se bude plánovitě jo, řídit, že, že, že se tam eliminují nějaký, nějaký prostě sobecký, podnikatelský jako zájmy a tak dále, takže to prostě se podaří, podaří zharmonizovat. Já, já jako student jsem dělal. Krátce pro cestovní kancelář. že jsem dělal průvodce francouzů a já jsem jednou padnul na výpravu francouzských bolševiků a tak se, se, že jsem byl mladý a pitomej, oni mi říkali, hele nehádej se, bude průsep a já jsem byl mladý a pitomej, tak jsem se s ním hádal a a, a oni mě jako říkali, jak teda až v té Francii bude ten komunismus, tak jak to tam bude skvělý. A já jsem jim říkal, prosím vás, když se tady podívejte kolem sebe, když to tady všechno stojí za hovno. To bylo v polovině 60. let a, a oni, oni se tak jako upejpali a, a říkali, no jo, no, to je tím, že jste ty slovaní. Já jsem říkal, slovaně dobrý, dobrý, ale... Ale tak se běžte podívat do Německa, do NDR, tam je to ještě mnohem horší. On říkal, no jo, Němci se salbož, jsou de salboš, to jsou zvrádlaví skopčáci, že jo. <laughs> to byl jejich argument. Takže oni byli přesvědčený, že, že oni, až to vemou do, hrom, do, do ruky, tak to bude prostě ono, že jo. Furt mě vrtá hlavou ten trda, jo hrádky s čertem jsou naprosto božská sonda do jako lidský psychiky. No? No, no. A takže ten člověk jako uměl jako odhadnout zevně lidi, popsat krásně nějaké jejich povahy. A teď jako s tímhletou vědomostí, tak podle mě, každý příčetný člověk musí pochopit, že jako komunismus nemůže fungovat, protože lidi jsou svině. Jako jsou líní, lakomí, závistivý, neschopní. A vy, vy, vytvořit s línejma, neschopný neschopnýma hloupejma a jinýma lidma, jako ideální společnost, kde si budou všichni šťastní, rovní a nikdo nebude nikomu nic jako, jako, chtít vzít, je prostě blbost. A teď tady vidím člověka, který má načtený lidský povahy, takže není debil, nebo jako prostě podle mě je strašně chytrý, má to, já bych to líp neudělal, to, co on jako napsal ty věci, ale zároveň věří věci, která odporuje lidským povahám. To mně přijde jako úplně ano, to je pravda, ale musíte ještě vzít v úvahu, že on vlastně najednou vyrůstal v intelektuálním prostředí, který ten blud o možnosti racionálního řízení společnosti sdílelo. A a byli opojený tou myšlenkou a teďka vzájemně se chválili a, a to máte jako dnešní progresivisti. No to, právě. to, je úplně to samý. Přesný. To je úplně, to je naprosto to samý. Oni jsou přesvědčení, že teďka bude manželství pro všechny jo, a to je prostě, jo, když tam půjdete, tak řeknu. A... Právě jste se stal nejkontroverznějším hostem, co jsme tady měli. Co? <laughs> Tohle jednou větou jste se teďka stal nejkontroverzní. Nej, nej, no ne, no jistě, hostem, protože to. oni vám řeknou, že jste, že jste dinosaur a, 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 středověk a oni jsou opojený tím, že prostě e, e, jako jsou ta avantgarda, která prosazuje ten lepší Ale si to jako nejsou, že? Jako oni vlastně jedou mainstream. To mě na tom fascinuje. Že já jsem jako od přírody taky takový, jako že tak tohle se jmenuje proti větru a jmenuje se to z nějaké důvodu, že já jsem takový, co jako rebel, že jo, co si dělá věci po svým. A vlastně mě strašně fascinuje, jak ty lidi si nedělají věci. Jako oni se tváří, že jsou tady jako ty revolucionáři, ale vlastně jedou strašný názorový mainstream, jo, oni prostě nesnesou odpor. Říkají to, co z někde slyšeli, nemají žádný unikátní no ano, myšlenky. Ano. Je to vlastně úplně strašně jako směšný, že, že lidi, kteří si o sobě myslejí, jaký jsou rebelové proti systému, tak jsou vlastně systém. To mě to mě na tom přidává no, vlastně Oni oni prostě se stali, stali tím systémem. Jo, proto proto dneska ovládají ty banky, které e, půjčejí prachy jenom na na ekologicky a a já nevím co všecko, jaksi schválený projekt, tedy to je prostě to, to je absolutní opakování celého toho bludu. Jo, já halt, až oni přijdou k tomu rozumu, jo, tak já už budu pod drnem, ale oni přijdou, jo, až to bude co, a pak budou ty osvícený jako jo, jo no. jo, ono to bude co grunt, Jo, ten svět bude patřit Číňanům a, a já nevím komu, ty sem budou jezdit tady si fotit Karlštejn, jo, tady nebude žádný průmysl. No ne, prostě to nemůže dopadnout jinak než, než špatně samozřejmě. A, a oni, oni, samozřejmě, já si dovedu představit, jak, jak ty dneska tadyhle pana, paní Apolena Rychlíková, jak jednou bude disidentka a, a bude planoucí zrakem prostě někde vzdorovat po té, co byla pět let ve vězení. To se všecko může stát. Se všecko může stát. Mě ještě na tom fascinuje jedna věc, to jsem jako vypozoroval už před časem a, a, je to teda, přiznám se, docela sugestivní, jak oni se jako tváří, že mají prostě jako pravdu. Jakože, no. takový to jakože řeknou jako věc, která je zbožný přání jejich, ale řeknou ji autoritativním stylem, že tak to je, a není cesty zpět. To znamená, ve městech nebudou auta. Není cesty zpět. To je budoucnost. Jinak to být nemůže. Neexistuje v budoucnosti město, kde by byly auta, protože to je dávno překonaná věc. A teď jako to není dávno překonaná věc za A. Je pár měst, který to tak nemají, a to ještě jenom někdy a jenom někde a jenom nějak. A teď prostě oni to mají, jako, že jednou budeme všichni jezdit na prostě elektrických koloběžkách, žádná auta nebudou. To je budoucnost. Jiná budoucnost není. A teď prostě, a teď, a teď jako já říkám, ty vole, to je jako jejich zbožný přání ve skutečnosti. A jako já mám taky zbožný přání různý, ale vlastně bych se nikdy ne, neodhodlal tímhle jako naprosto přesvědčeným autoritativním tónem to někomu jako spát. Jakože občas taky řeknu, takhle to je, nic, ale že, že, bych jako měl vizi, že za 20 let tady něco bude nějak a byl jsem o tom 100% přesvědčený, to jako nemám. Ano, ale nezapomeňte, že, že prostě oni, jsou, oni, žijou v prostředí, který se vzájemně ujišťuje, že to tak je, to je strašně důležitý. To je hmota. To nejsou jenom jednotlivci, ale to je prostě takový agar, myšlenkový. A co se tohohle toho týče, jak to tady líčíte, tak se, jste mi připomněl, že jsem jednou v Ostravě se sešel s člověkem, který vymyslel řešení energetické krize pomocí pákového násobení síly. A on vzal papír a teďka tam namaloval páku, jo, a že prostě máte páku a tady tlačíte nějakou silou a protože je to jedna k deseti, tak na druhé straně ta síla se desetinásobí, jo, nebo prostě ta, A tam dáte vidličku a na jedním konci té vidličky je desetkrát víc a na druhém taky. A když dáte nakonec konec té vidličky další vidličky, tak už to bude vlastně 40krát. A já jsem ho tak poslouchal a říkal jsem, že to je výborný nápad. A vyzkoušel jste si to, jako to si koupíte v hračkářství stavebnici Vašek. A prostě to smontujete a vyzkoušíte to. A on mi povídá, prostě já, proč bych to dělal? Je to že to bude fungovat. Se na ten papír podívejte. A to je klíč ke všem těmhle teoriím. Jo, prostě ono to prostě funguje, Vy to vidíte, to je jasný. Jo? Takže prostě, a, a tam ještě byl jedna, jedna, jeden zajímavý moment v tomhle. Já e, v té době nějak jsem potkal Jiřího Grigara a my jsme se trošku nějak tak jako e, e, poškorpili kvůli pavědě, jo, že, že kvůli Ludvíkovi, Součkovi a takový, to je jedno. A, a on mi říkal, se, ty to podceňuješ, ty to bereš, že to je taková legrace, ale v podstatě tyhle lidi, který prostě lámou racionální poznání přes koleno, Prostě inklinujou k fašizujícímu myšlení a, a, a jsou to prostě zlí lidi. A já jsem myslel, že to že, to, že přeání. A já jsem se pak dověděl, že tenhle ten člověk, co mi ukazoval to pákový navyšování té síly, tak si představte, že tenkrát... To by, ono to ještě bylo za bolševika, když jsem se s ním potkal tak tenkrát v Ostravě došlo k nějaký šílený vraždě sexuální, sadistický, opravdu, že celý kraj byl auf. <laughs> Představte si, že ten chlap nabonzoval číslo auta svého souseda, že ho v inkriminovanou dobu viděl na místě zločinu. A <laughs> proto chlapa si přišli Samozřejmě museli, zhaftli ho, vyslýchali ho a prostě kriminalisti 8 40 hodin, než zjistili, že to je úplná blbost. Takováhle svině. Jo? Rozumíte, jak to prostě funguje. Jo? Jak prostě ty lidi zřejmě nemají morální zábrany. Jo? Jako mít, mít pravdu je v podstatě znásilnění. Ale ono, že jo, jako teda co teďka dělá Sisyfos, tak nějaký přijde, že to je vlastně už jako sekta. Mně to jako teda, když jako, teda se nedotknu nějakého vašeho no, známého. Jako, jako vlast... Koukejte, jakmile... To je zajímavá věc s tím Sisyfem. Já jsem v podstatě byl z rodu toho, z toho Sisyfa a já jsem napsal takovou knižku, která jako, já si myslím, že to je taková jako poměrně no, moje dejme tomu důležitá kniha, jmenuje se Tma a je to taková vize, co se stane se společností, když přestane fungovat elektrika. Jo, a je to... Včera jsem poslouchal podcast u Martiny já kde jste o tom mluvili. Jo, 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 jo. No, a to je prostě kniha, která už vyšla v X vydání, ale příští rok vyjde znova a tak dále. Jo, a je čím dál tím aktuálnější, protože oni to zničejí, samozřejmě, že jo, to jako budou ty blackouty a, a, a budou veliký, veliký maléry. A tam je scéna, jak oni hledají, kdo to zavinil, jo. A je tam taková jako hádka prostě těch vědátorů. A to jsem se inspiroval, já jsem jednou byl na schůzi toho Sisyfa. A to bylo fascinující, eh, protože oni se tam začali hádat, kdo je víc proti pavědě. Jo? A, a ty seš tolerantní, protože ty si připustil, že já nevím, buňka může být, jo, a ta, to bylo úplně obludný, ty se tam malem sfackovali. A najednou jsem zjistil, že i takováhle jako ušlechtilá věc, jako je, dejme tomu, prostě napravování umilů nebo šíření seriózních informací, že i ta se může stát předmětem fanatismu a nenávěstí. Mě přijde, že kdykoliv se sejde jako parta lidí a začne se něčemu intenzivně věnovat, že se to časem jako odebere do kopru. Ano. Ale nevýhoda jako a pravičáků je se ta, že se nikdy nesejdou a nic, nic, nezačnou. No jistě. Takže ty ostatní udělají vždycky spolek a Ale s tím si jsem. Já teda se musím něčemu strašnému přiznat. To mě budete úplně, říkám, já tak trochu jako malinko <laughs> věřím na horoskopy. A pro, ale to je empirický jako empirická věc. Moje maminka mi udělala, když jsem byl malý, horoskop a řekla mi o tom, když mi bylo 18. A všechno vyšlo. No. A já jsem mi říkal, to je jako blbost, máme, to je jako blbost. Tak jsem, když jsem se přestěhoval do Prahy, <laughs> tak jsem šel za chlapíkem, nechal jsem si udělat horoskop. Neřekl jsem mu nic, jenom jsem mu poslal prostě, že jo, souřadnice a místo, přesný čas narození. On mi udělal horoskop. Já jsem u něj seděl, neřekl jsem ani slovo za celou tu robu, co mi vykládal ten můj profil. A zase to jako jako, <laughs> A teď jako, a teď jsem říkal, tyhle to není možný. A teď teda s tím sifosem jenom, uh, a te, jo takhle, a ještě uh, udělali nějaký Češi už v devadesátkách, udělali webovou stránku, kde vlastně, ona to je vlastně jako matematika, že oni mají nějaký ty pravidla, to se prostě, vlastně se to nějak jako promítne, jenom tam výjdou nějaký něco v nějakých, jo, co to je, domech a no. a teď každá ta věc něco znamená, to je vlastně jenom jako dost jako nudnej, úkon to jako udělat. Člověk musí znát nějaký ty pravidla a vlastně to spočítá. To je jako matematická úloha, že To je bizarní věc. No a teď někdo udělal jako software, že to si zadáte ty souřadnice a to datum, ať vám to napíše prostě všechny ty jako poučky, co jsou v těch knížkách. To znamená, to má třeba desetistránkový profil osobnostní. A já jsem s tím jako experimentoval a přišlo mi že to je jako, vychá... jako prostě to tlustýmu člověku vyjde, že je tlustý. A, a, tam je opravdu, budete tlustý. Jo? a, a teď, a když, a když jste o hodinu jinak, ne v jiným znamení, když jste o hodinu narozený jinak, ve stejný den, ve stejném znamení, na stejném místě, tak vám nevíde, že jste tlustý. A vy nejste tlustý, což je jako úplně bizár. A fakt jako mě to hlava nebere. A když jsme založili to naše SOSP, tak já jsem z prdele jsem tam zadal, říkám, vlasto, když byl na tom úřadě dát ten papír? A kde to přesně je? A dal jsem to tam, a strašně jsme se bavili tím, co jako vyšlo, protože to vyšlo v desetistránkový profil a tam bude, budete se zabývat něčím neuvěřitelně společensky důležitým. Budete hanobeni, ale vaš, vaš, vaše mise je strašně jako prostě důležitá pro, pro společnost. A teď, a teď, to tam je ale třeba v těch různých domech, že tam je prostě slunce v Jupiteru, prostě měsíc ve Venuši a teď v každém tom jako domu to bylo znova zopakovaný, že teda budeme a budeme často očarňováni, a teď jako, budete potřebovat na svou činnost hodně peněz, ale dovedete je vybrat. <laughs> a takovýhle věci. A teď třeba, uh, vaši rodiče jsou neobvyklí lidé. <laughs> teď si říkám, my jsme úplně, jako, tak to si člověk pak jako, samozřejmě může už to, ale, ale jako fakt to byl úplně totální bizar. Říkám, to je neuřilný. No a teď jsem s tím Sisyfosem, jsem teďka viděl nějakou disputaci nějakého, nějakého astrologického někoho, kdo jako o něm napsali nebo o astrologii nebo něco, že je to debilita. A on napsal asi desetistránkový článek, kde jako jim to jako vyvracel. Ale tam bylo úplně neuvěřitelné, že jsem jako zjistil, že existuje nějaká taková undergroundová vodnož vědy, že v celku jako seriózní věci teda jako dělali studie, kde teda se zkusili vyvrátit astrologii, že to jako je blbost, a zjistili, že to ne, nedokážou. Že jako teda jedna, která postavení že různých smíne těles má skutečně vliv na, jako, žeho, na, na nějaký procesy tady na Zemi, minimálně na nějaký magnetizmy, že věci. A, a, druhá věc je, že teda zjistili třeba, že sportovci se rodějí v nějaký jako specifickým postavením, jako úspěšný. sportovci, že mají nějaký společný prostě něco. Měsíc někde, nevím. A že teda zkoumat jako proč. A prostě na se přišli. Že prostě měsíc. A, a teď jako ale, že ty lidi, no, že třeba založili nějakou komisi někde, která to jako měla vyzkoumat, jako měla vyvrátit tohleto a teď jako deset let, to jako a teď si všichni se se rozhádali, někdo spáchal sebevraždu, to je strašný, myslíš, a nakonec teda řekli, že nepřišli, jako nedokážou vyvrátit to, že to tak je, ale že to tak určitě není a to mě přišlo úplně jako fascinující. Hlouběji, hlouběji jsem se do toho neponožil, docela rád bych si sem někoho pozval, kdo tomu rozumí, protože pro mě to přišlo fascinující a ten člověk to jako napsal dobře. A teď jako jestli teda nekecal, to já netuším. Já jsem si to jenom přečet, teď jsem tam čet ty jeho důkazy, něco jsem si trošku pohůlil, jestli si to nemyslel a vlastně mi přišlo, že taková věc, kterou všichni, prostě si si nástroge si řekná, je, pavěda, tak najednou jsem zjistil několik men, nějakých lidí, já nevím, fyziku, který to jako ne, neříkají. Což mi no. přijde, ale to, to, to se teďka možná vás hluboce klesnul. Ne? Já bych jenom doporučoval, abyste si na to sem nezvali Jiřího Grigara, <laughs> že ten by taky rozžvíkal tenhle ten fíkus, ale e, já, já k tomu nemám co dodat. Ale ty lidi jsou často strašně jedný. Já jenom si říkám, že je naprosto dobře možný, že existují oblasti poznání, které jsou nedotčené dosud. Že Prostě se přijde... Jo, dám příklad, dokud nějakým radioaktivním materiálem nevosvítili fotografický papír a zjistili, že tam něco a začali to zkoumat, tak netušili, že radioaktivita existuje a přitom je to přírodní jev, který tady je od vzniku země, že jo, to prostě, jo, nebo rádio, máme rádio, tak rádiové vlny jsou přírodní naprosto přirozená, která existuje taky jako vody, vody. Rozumíte, čili, že může existovat něco a tuhle jsem padl na takový pojem, který mě nesmírně zrušil a sice Kvantová biologie. Že určitý e, biologický procesy se ukazuje, že probíhají podle zásad e, známých z kvantové mechaniky. No, z čehož je ta nej, nejznámější šílenost, že když se rozdělí e, elektron a, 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 a a rozletí se, tak oni o sobě vědí a chovají se stejně. A nikdo netuší, pro, proč a co to je a jak to je, jo? To prostě, to jsou šílené věci. Za nás věci. se ještě učilo, tuším, a já v tomhle jsem teda úplně totální jako negramot, ale že vlastně nejmenší součástí je, Elektron. Ano, to, se, to a jsem se ve škole učil taky. Co no, to, no, tak je? to už, to Neutron, už nám, no. elektron a co tam ještě je vlastně, to, jak to je, já jsem úplně negramotu. Pro Proton, ne, elektron, no, no, neutron no, no. a tím to, tím to v podstatě zvadu. No, a dneska zvadlo, už to teda tak, nějakou nějak jako není, elektron se může to rozdělit. To je crená. vlastně střed, středověká vize. Tohle. <laughs> Ale je to 30 let, že jo? No 30 let dělám. prostě. A tenkrát všichni to věděli úplně. Jako, a možná tenkrát, když nás to učili, tak už se vědělo, že to třeba tak není. A oni nás to ještě se učili, třeba. No, ale. No, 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 takže ne, tak oni to určitě věděli, že jo. Ale, ale, ale jako nevylučuju, ne, že, že prostě dojde k nějakému zásadnímu průlomu, ale myslím si, že bohužel k němu nedojde v našem civilizačním okruhu, který je začíná být ideologicky spoutaný a prostě... My objevíme nějaký nový pohlaví maximálně. Jo. Ne, no? jo. <laughs> tu jsme objevili, teda ale ještě pořád i pár set můžeme objevit. Tak mě to jako, už jsem tady, myslím, v jednom díle o tom povídal s někým, že mám jako trauma z toho, že už jsem jako starý a kolik toho ještě stihnu. A vždycky jako beru si jako takový jako vzor svěráka, který vlastně taky začal někdy až vlastně po 40 a stihl to docela dost. Že oni byli do té doby někde na ty učitele, někde na Gimplu, nebo co byli, že vlastně začali dělat Járu Cimrmana a všechno začali dělat až, až po 40, někdy několik, až po 40, no, začali docela pozdě. Já ho pamatuju, když začínal Cimrman, a to je strašně dávno. No, no. jako je, ale ono jim Byl fakt bylo tenkrát v rádiu. Už v, už v okolo 40. Oni byli někde v rádiu, ale, ale ne, neměli vlastní tvorbu moc. Něco tam jako chystali a začali někde v tom rádiu. No tak a oni jsem, si tam, první je... tu vinárnu u no. A to byla taková skvělá věc, ale to bylo hrubě v 60. letech. Zimmermann jako, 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 kulturní fenomen, já pamatuju se jako z útlýho mládí. To, to byli lidi, kteří věřili na Zimmermana a takový, jo. to bylo, to bylo jako Já to pamatuju, věřili, že existuje ten Zimmerman. Já si pamatuju, když jsem šel za mámou do knihovny, že, tam, uh, to mě mohlo být jako deset něco, a to bylo ve starém, co uh, bylo jezetka, pec, To mu říkal tomu baráku, co znamenalo jednotné, co to mohlo znamenat? kultury a práce, nebo něco je jednotné. Z nějaká komunistická Ale tam byla ta knihovna a byl to samozřejmě starý, starý národní dům, takže krásný, prostě jako, jako historizující prostě barák. Smrdělo to tam jak prase, že, takovou tou starobou ne neudržovanou. Byly tam ty staré dvoukřídlí oprejskaný dveře, že? a, na nich byl Jara Cimonman ležící spící. Jo. A dost jsem to jako dítě nechápal, co to doprdele, <laughs> to, to, co tam na tom plagátě jako doprdele je. A... Takže jako, uh, jsem, to, to, bylo, to bylo moje setkání s nima první. To mohlo být někdy v 80. letech, jako ranných možná. Uh, no, oni, oni, Ale je pravda, že si ty gramofonové desky ty byly minimálně 70. No, oh, ty, no, 100%, 100%. To, to jsem si poslouchal 100%. u to bylo, v 60. letech začala, začala uh, ta legrace s tím s, těm, s, těm, s těm No a. Uh, Řekl bych, že jste trošku možná i vzhledově podobný Arturoi C. Clarkovi. To minimálně taky má trošku <laughs> a, a řekl bych, že a teď jsem někde četl nějaký rozhovor s váma. Nebo vlastně ne, tady v té knížce to je, máte takový intermeca a tam i píšete, že vlastně jste trošku skeptický třeba na UFO. Což vlastně máte společného s tím Arturem C. Clarkem, který... No absolutně, já to... Jste skeptický. No naprosto. I teďka po tom, co se vlastně potvrdilo, že existuje. A je nesmysl. To, jsou, to, jsou... <laughs> to, potvrdilo, když to prostě už přiznali všichni. Američani už začínají zveřejňovat videa, armáda vždycky, když nějaký vyfotí, tak už to rovnou radši pouštějí do televize. Nevím proč teda, co, co tím sledují, ale, ale dělají to. Teď jako, uh, a teď ty, teď ty některé teorie, že jo, uh, jak se jmenuje, uh, nějaký ten chlapík, co tvrdil, že tam byl někde v té areji 47 nebo kde, Uh, takže, nebo co to je area, kolik to je area? nějaký No, area 51, 51 to je. Tak, že tam jako nějak pracoval na nějakým letajícím talíři a že, že teda to. No ale to, to, to říká lec kdo, ale tady ten borec jako řekl, že tam odhalili nějaký nový prvek chemický. A řekl to teda deset let předtím, než opravdu ten prvek jako teda do té tabulky přidali. Což, či, takže jako to de facto jako předpověděl a teď jako všichni Te, začali brát trošku vážně potom co se to stalo. Mám takový pocit. Já, já jsem možná jeden eh, z prvních Čechů, který se dověděli o UFO. <laughs> Protože můj tatínek měl kamarádku, která byla američanka, která tady žila ještě za první republiky a, a, a byla tady přes válku, No, bydlela na kampě a tatínek k ní chodil se učit anglicky a tak. A, a, ona i po válce měla styky jako se Spojené státy. A on jednou, my jsme tenkrát bydleli na vesnici, a mně bylo nějakých takových 6-7 let, to mohlo být. No samozřejmě, protože to bylo krátce po tom Arnoldově incidentu a po, po těch prvních zmínkách o, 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 UFO. A on přijel, že o a měl oči na hlavy, že jsou tady jinoplanetníci a, a takový. A mně se to strašně líbilo. A od té doby to sleduju. A to byl nějaký takový rok 52 nebo 53. A ono je to furt dokola, Fur, furt je to to, to samý, jo. Proč je to jsem... no, ale teď už teda i ta armáda potvrdila ukaz, no, ale ty videa z, radaru radarů a já nevím, co. armáda je banda magorů a, a, a lhářů a, a, já jsem teda mystifikátorů. Jako, já, jako, viděl jsi někdy UFO? Prostě já, já se jednou jsem jednou s Ludvíkem Součkem byl na nějaký besedě a já jsem nějak nevěděl, že on je propagátor UFO. A tam se někdo ptal na, na, UFO a já jsem říkal, no prosím vás to jsou hlouposti a tady pan, doktor vám to potvrdí. A on říkal, no ne, jakože to jsou. Já jsem viděl přistání UFO u medníku na sázavě. Mě... <laughs> čelist, jo, protože, rozumíte, já jsem tuto otázku dostal bezpočtu krát ve svém životě. A lidi by mě milovali, kdybych jim řekl, no UFO, no samozřejmě, že UFO. Rozumíte? Ale to je prostě pro autora Sify absolutně, absolutně jako taková, takový ten čert, jak vám říká, pojď, pojď, no, aby se, a teďka sklouznete do tohohle, do té magorárie a, a stane se z vás magor. No, to... Ne, no, na magor. UFO ufovně to A tak jako Magor, tak jako, ale... takže jako člověk nemusí vidět Marťany za každým rohem, ale jako, tak samozřejmě, Fermiho paradox se tomu říká, že jo, jestli teda jsme ne, tady, jsme, řeknu, jsou, tak proč, jsme, proč tady ještě nebyli, Ne, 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 Aby, abychom se vyjasnili termíny, samozřejmě UFO znamená Unidentified Flying Object, tečka. Jo? Takže prostě to je něco, co letí a nevíme, co to je. Samozřejmě ano, Jo, a že, že, že vidějí něco na přístrojích a, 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 nezjistili, co to je, nebo viděli to vizuálně. Jo, i americký kosmonauti to, to, jsou nějaký jako svědectví. Prostě něco viděli a nevěděli, co to je. Zaznamenává se to do nějakých e, sešitků nebo prostě v databázi nebo, nebo, něco. Jo? A to já nespochybnuju. Jo? Ale já spochybnuju zelený mužíky, únosy, e, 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 tak ono, samozřejmě, jako, tohle... jako miluju to, film Blízký setkání třetího druhu, miluju, samozřejmě, jo, samozřejmě. No ale ale, člověk musí odfiltrovat mraky těch jako kravin, který, protože se na to samozřejmě jako, lepne, na, jako na jakýkoliv kult a ještě navíc jako s tím puncem takový polo-legality nebo polo... jako polo-undergroundovosti nebo já nevím, tak se na to lepí spousta magorů, že? ale... ale na druhou stranu spousta těch věcí, jak, jakože, že jo, mně třeba přijde fascinující, a to mě přijde v opravdu fascinující, z hlediska i jako autora, teda, jo, že to je do, super téma, jo, jako, takže je to, a člověk o tom může krásně fantazírovat, uh, takový ty ancient aliens, že jo, že teda zemi vlastně tady to možná založili prostě mimozemšťani, a jako je fakt teda fascinující, že většina kultur něco, ty Denikonovský keci, jako, i když ten Deniken spousta těch věcí pohejbá strašně přes koleno, samozřejmě, taky tomu nepomáhá tím, že ale, ale jako ty věci jsou jako fascinující, že prakticky každá kultura má nějaký takovýhle jako storky, že někdo přiletěl a, a tam to jako je explicitně řečený ve většině těch náboženství, že prostě fakt přilít Bůh, sestoupil, za našeho krále, odvesl ho nahoru, ukázal mu tam hezné město, a to není jako, že král umřel. Ne, pak se král vrátil a vyprávěl jim o tom. Že? Jo? To, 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 mají, myslím, že indové, že? Jo? v nějakých šádách nebo v něčem. Takže se to nedá jako říct, jako, že to je nějaký rituální popis toho, jak odešel na nebesa, protože umřel. On se jako vrátil zpátky a pak jim vykládal, jak je to tam nahoře super. Že jo? A, a celý upany šády to jsou de facto hvězdní války. Bo, prostě to je úplně co tam jako se píše. Pokud, pokud to se... No, A, takže to mně přijde vlastně strašně zajímavý. Plus já jsem teda <laughs> jak, jak <svíň. laughs> Ale ne, za bílýho dne v rychlové u Fizlárny jsem viděl obrovskou bílou letící kouli, která normálně to takhle kličku, ale po ulici a odletěla někam do prdele. To jsme na to koukali, jak půci byl někdy v 90. říkali jsme, ty zavoláme novu. A pak jsme neměli na telefon <laughs> a říkali jsme, co jim budeme jako říkat. Šli jsme tady, jako dva metalisti jsme tady šli kolem Fizlárny a letěla tady bílá koule. No tak na to prdíme, ale fakt jsme to jako viděli. A Plus jsem viděl teda padat meteorit, ale jakože... To já jsem viděl taky. Ale jakože... jakože... A to ještě bylo vtipné, a to je tak krásné, já jsem, doufám, se to no, že to už Kupoli, že, že, z toho lítali... No ne, že to bylo blízko, ale strašně, že to bylo velký prostě, že bolo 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 to, na hlavu. ale a to jenom. bylo vtipný ještě, že jsem byl s kamarádem na chalupě a on tam přitáhl obrovský hvězdářský teleskop, že mě ukáže hvězdy. A ty to tam nějak šteloval. Jakože to tam zaměří na měsíc nebo něco. A já jsem čuměl na druhou stranu a kouřil jsem nebo něco a najednou <laughs> prostě na nás letěla prostě pád, bí, hořící koule, kometa s plamenama a a já nevím, ale úplný ticho bylo, to bylo fascinující, že to ano, bylo ano, těchu, obrovský, já jsem to viděl a bylo taky. to daleko teda asi a to tím pádem tomu jsou ještě jako teda větší, než to jako působilo a já jsem jenom do něj takhle mlátil o jsem, Máro, Máro, koukej, koukej a teď jako on se otočil a, a se tu se to otočil, no byla to chvilka to byla jako fakt chvilka taková... No jako když jsou ty třeba, tak to je vždycky jenom... Jo, jo, to, jo, to takhle. To bylo jako opravdu, že padá letadlo. Nebo něco to bylo. No a teď jako když on se otočil tím směrem, jsem ukazoval, jak mu to přelítlo nad hlavou a zalítlo to do lesa za něj. On to vůbec neviděl. On to s tím daleko neměl viděl kulový. No ale já jsem říkal, ty, to je divný. Jak to, že jsme neslyšeli žádnou hřachu, že to tady to zalítlo do lesa, to vypůsobilo to jako, že by se to mohlo být. to muselo být strašně vysoko, že to nedal kilometrů daleko, že to obří. No, já jsem, já jsem tenkrát... Jako, na mě to působilo, za, že jako 100 metrů ode mě padá 10 metrová kůle. čas a, a to a dal jsem ty koordináty na hvězdárnu. Já jsem tedy, zase říkal, že udělám taky. Jo, a... Já mám z tohohle nějaký fotky, takže bych mohl asi jako vědět, že by se možná dalo vystupovat, jestli, protože jestli to bylo no, to, který by který to tam bylo nějaký v čeho se chytit, že jo, tak určitě by to jako to... Tak... to mě jako fascinuje, že stejně jako ten, jako u mě ten Arthur C. Clarke, je tím strašně sram, <laughs> jak na ten pořad, kde vyvracel Arthur C. Clarke je fi legendární, tam setkání s Rámou a 2001 vezměn Odiseu. A vlastně mě na něm strašně sram, jak jako že píše takové věci, ale vlastně byl strašný skeptik ve všem, že jo. A on teda... No ne, on potom, on potom schamtivosti a tak e, začal dělat takový televizní no, pořady, kde no. to v podstatě propagoval, jo. No, to mě, no, no jistě. No, mě při, no ne, to dávali tady v české televizi, on tam vždycky přišel a řekl, tady nějaký Borez tvrdí, že levituje, a pak mě jako nasral, že vždycky jako to bylo strašně bulvární, že oni vzali nějaký prostě dementa, který opravdu měl v nohavici strčenou trubku, tak <laughs> tadyhle jak prostě na Karlové mostě, a tam řekli, a teď jsme to všechno vyvrátili, levitace neexistuje. A říkám, že jako, tak, jako dobře, já teda nevím, jestli levitace existuje, ale teda jako tvrdit, že všichni lidi, který kdy, kdo v životě viděl, nebo v historii země viděl, že levitujou, že měli strčenou mnoha věcí trubku, <laughs> to je možná trošku jako zkratkovitý, já Jsem, jaksi uh, zapletený do takové akce, která souvisí právě s tím klubem Sisyphos. A jmenuje se to Paranormální výzva. A... No a já jim dělám fotografa a ono už dlouho teda, že se nikdo nepřihlásil, tudle jsem, tudle jsem se o tom bavil s nima a tam jde o to, že vy třeba zjistíte, že umíte levitovat, tak se přihlásíte a oni vymyslejí zkoušku, která to ověří. Jo, ale opravdu, aby to bylo mimo jakoukoliv pochybnost a když skutečně jako přejdete rybník bez zašplouchání, tak vám vyplatí na roku, tuším, že 3 mega je taková základní... To je tady u nás v Čechách, je 3 mega a on to dělá i nějaký američan nebo On to nějaký dělá, cizinec? on to začal před mnoha lety Saloní salonní který byl žák legendárního Houdínyho jmenuje se Randy. Jo, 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 jo. A ten Randy tady dokonce byl. Je to úžasný pán, který mu, když tady byl, si, já doufám, že ještě žije, ale bylo 90 nebo kolik, prostě byl to jako opravdu masivně starý pán. A no legenda, ta naprostá, že jo. A on potom nám předvět s kartama, co umí, a když si vymete 90-letý člověk, který na to byl šílený. Naprosto šílený. A Jakub Krulík, což je ohromný náš úžasný iluzionista, tak jsem se ho na to ptal, jako co tomu říká. Jako říká, ano, byla to klasika, ale prostě v tom nejvrcholnějším provedení. Jo. Protože i v tom jsou. A to jeho výzvu ale každopádně nikdo ještě jako neprošel, co? Ne, ne, ne. ne, On, tehdy takový ty, jak vohej mají ty žičky a takovýhle tyhle, ty, tyhle věci, tak to von, všechno, to von, všechno jako... To dneska není in moc, to vlastně, ale některé ty věci to bylo jako, no, jako je to zvláštní, no. Spousta ne, na tohle mě neutáhnete. Na ufala, a na to ne, a tohle to taky na není, ufala, spíš, spíš, teďka všichni jedou drogy, že jedou a jahuasky a takovéhle věci a pak vidí mimozemšťany a, a no řešejí. No to do, to, do to. No. to je taky taková no. věc. No nic, ale nicméně jako fascinuje mě, že spousta stif, spisovatelů sci-fi ne, ne, nikdy vlastně vůbec ne, nebo nevěří na, na, na ty věci, o kterých píšou. Nebo jako no jenom, nedoufávně že, vlastně. Ani, nebo, no nevím, si, že, že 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 jo, ono, je takový jako široký pojem a každý to pojímáme nějak jinak. Jo a já vždycky inklinoval spíš k takový tý, se tomu odborně v literatuře říká fantastická věda. jo, že, že prostě je to hra na nějakou technologii nebo hra na nějaký vědecký objev nebo, nebo tak. A, a prostě tenhle ten para paravědecký nebo, nebo ufistický koncept prostě je ten do toho prostě ne, nezapadá a nebaví. jako mě osobně to prostě nebaví a je to, je to, mimo, můj, mimo můj obor. Přestože samozřejmě jsem taky psal, já jsem psal o všem, tak jako, když se podíváte na webovou stránku nev.cz, já tam mám seznam svých všech povídek, vytěštěných v nějaký knize, tak těch je 100, tak to je jako jsem psal vlastně o všem už, jo. Takže, drazí přátelé, jelikož toto je jeden z rozhovorů, kdy jsme došli na konec internetu a trvá 15 hodin, tak ho rozdělíme jako obvykle k vaší velké nelibosti na dva díly. Příští týden se tedy dočkáte pokračování našeho rozhovoru, ve kterém se skutečně dobereme až na konec internetu.